Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u věštírny. No a já musím říct, že jsem si tady hrál chvilinku s kartama a říkal jsem si, co já tady budu věštit. Vzal jsem si sibyliny kartičky a uvidíme. Buď použiju ty, anebo tady sáhnu po symbolu, co mám vedle. Ale já se ještě na vás chvilinku naladím. Nevím, mně teď přišlo, že je docela dost možné, že sibyliny kartičky budu časem odkládat, že mi splnili teď už jako svůj účel. Uvidím. Možná se pletu. Tak povídám jenom, co mi tady teď chodí. Jde o to, že jsem dal do výroby balíček karet tarot pana Rohlíčka mini, který mi splní tu velikost těch karet. Ale vy víte, že mám rád sibyliny kartičky, protože jsou taky prťavý. Tak si jen tady tak povídám, dobře, půjdeme na ten výklad. No, když se zne na první a poslední kartu, která se nám tady takhle hezky rozvinula, tak tu máme vlastně muže, který má štít, zbraň, helmici, a pak tady máme muže, který ten štít, tu zbraň nemá. Od nějaké kousavosti přišel k určité čistotě. Takže je vidět, že je potřeba v nějaké záležitosti odevzdat svoje brnění, tady něco, čím my se chráníme před tím okolím. A hlavně se tady chráníme před tím, aby někdo kolem nás vlastně neodhalil to, že třeba nejsme tak bohatí, nebo ať už duchem, nebo financemi konec konců, nebo nejsme v takové kondici, v jaké předstíráme, že jsme. Možná potřebujeme prostě pro ten svůj klid mít tohle pod kontrolou. Přitom ty karty jako kdyby říkaly, no ale tak se ohlídni zpátky do minulosti, ne? Podívej se na svoje zkušenosti. Podívej se na to, kdy, kdo, jak se k tobě zachoval. Vždyť je to všechno nějaká cesta. Vždyť vlastně život je cesta. Jo, je to cesta nějakého růstu. Tak co je na tom, že teď prostě žiju jednoduchý život a jako kde je psaný, že musím být celý život bohatý a mít stejný status. Proč by se nemohl ten můj status změnit v průběhu času? Proč bych jednou nemohl být chudej, nemít nic a po druhý se mi mohlo dařit a mít třeba zase všechno? Kde je ten problém jako v tom mým statusu? Jako kde je ten problém? A ten problém se tady jeví jako společnost, jakože mi záleží na úsudku té společnosti, že vlastně si pořád se snažím namluvit tu společnost, snažím se jí předcházet. Jo, nechci být v rozporu s tou společností. Takže vlastně něco potřebuji odseknout a to je ta slabost. A zbyde jenom ta síla, že jo? Ale de facto já neodsekávám slabost, já odsekávám čistotu. Já odsekávám svoji podstatu. Jo, tím, kdo jsem, tím, kým skutečně jsem. To odsekávám. Ne tu slabost. Slabost je naopak právě v tom, že jsem se podvolil tomu skrýt nějakou část svého já. Možná chci být zajímavější v očích druhých lidí. A nebo to dělám taky proto, abych ochránil někoho jiného. A to je vlastně jenom taková jako vějíčka, jako já, že já chci ochránit velikost někoho druhého.
Ale proč? Třeba ten druhý to nepotřebuje, nebo pro toho druhého je třeba taky důležitý projít tou zkušeností, tou odvrácenou, ať už je to v tomhle tom smyslu ta chudoba nebo to bohatství. Jo? Tak co, že můj partner prostě opovrhuje bohatstvím, tak jenom ho prožije se mnou, když jsem bohatý, no já kvůli němu přece nebudu chudej. A naopak. Je to teda o hranicích, které se stanovují ve vztahu, a o hranicích, které mi pomáhají být sám sebou a zároveň být s tím s druhým, ale potřebuju toho druhého nějak o tom spravit, jakože tam nemůžu mlčet jako ryba. Ne, já musím ty věci vyjasnit, musím o nich mluvit. A když nevím jak, tak si někde něco přečtu k tomu. A nenechávám to jako na osudu, že ten osud to za mě jako vyřídí. Ne. Nebudu to na něj házet. Ten osud tam chce taky být jako čistě. A tady se to neukazuje jako věcí osudu, ale jakýho se nějakého vnitřního postoje. Takže být opravdovější ve vztahu ke své velikosti, pravdě, úsudku. Být poctivější. Něco tady jakože už se nenosí. To se nosívalo dřív. Ne, to jsou jako výmluvy. Jako to se nosí, pokud se rozhodnu to nosit. Takže chce to jenom prostě vědět, že s tím druhým jsem v dobrým i ve zlým. Tečka. Takhle jako mluví karty. Takhle vyjevaly. Já se tady ještě vytáhnu jednu kartu ze symbolu. No? Na tu záležitost, co nám k tomu poví. No vydá ho. No vydá ho, tak si to přečteme. Jsi posedlý nějakou myšlenkou, uvázl si se v pasti. Obětuješ tím velmi životaschopnou a živou část sebe sama, část své duše v naději, že za ní dostaneš něco lepšího. Ovládají tě síly podsvětí, zahráváš si s čertem. Zkus zjistit, jaká myšlenka tě právě v tuto chvíli pronásleduje, jaká idea tě právě tě drží v drápech. Nemusíš udělat nic víc, ale nic míň. Co znamená, je to tahle ta idea, kterou jsme tady rozkryli. Řešení je, že ke světlu na konci tunelu se nedostaneš, aniž bys přešel přes krajinu podsvětí a popral se s tím pokušitelem. Nic jiného nemůžeš udělat. A tady dole se už vůbec nemůžeš stát lepším. Vyvaruj se snahy být lepším. Je to jedna jeho z nejoblíbenějších ideí. Pomohou ti Vergilova slova, určená Dantemu, dobře se dívej pod nohy a jdi dál. Takže zase se nám to jenom trošičku osvětlilo. A výsledek cesty? Dochází k proměně, starým představám odzvonilo, obrazy se boří přesně tak, jak kdysi Mojžíš zbořil zlaté tele. Představy se rozplynou jako ranní mlha v slunečním světle, protože ve skutečnosti nikdy neexistovaly. Pěkný. Já musím říct, že mě ten výklad potěšil něčím. Je mi taky něčím blízký, jako cítím, že jsem si taky tuhle cestu prošláp. Taky jsem byl chudej, taky jsem byl bohatý. Jo, třeba ne extrémně, ale taky se mi dařilo. Jo, taky tam docházelo k propadům, takže já jsem jako s tou cestou v souladu. Co vy? Cítíte tam nějaký napětí ještě v téhle záležitosti? Tak ať nám to tady požehná věštkyně z hvězd. No a já se budu těšit na vás příště. Ahoj.